Hlásíme se opět v treku 1. Tentokrát je tu s námi Tomáš Rozbořil a Tomáš nám představí IoT LoRa a LoRaWAN. Tak halo, halo, slyšíme se. Já doufám, že jo. Možná, když to dobře půjde, tak se už i uvidíme. Je, Ondra Langer, čau. Super. Takže krátce na úvod, poprosím tady všichni v chatu, aby super poděkovali Michalovi, který to tady organizuje a je to tady super. To za prvý. Za druhý, byl to vlastně on, kdo mě sem nahnal, když to tak řeknu, protože já jsem se mu snažil říct, že možná je nahoru někdo i povolanější, ale prej nikoho nenašel. Za třetí, já mám rád, když ty moje prezentace jsou v řádek pořádku. Proto jsem tady udělal takovou brutální prezentaci, která má kolem 90 snímků a je to řádek pořádku. Kdyby pak někdo chtěl, nahrál jsem tam i kratší verzi, kde jsou slajdy ve všem, nebo kde na slajdu je všechno najednou. Tak pak bychom se nějak domluvili, Michale, bude to nějak možný to dát veřejně. Určitě, já se teďka dívám, možná už to tak i máme na webu, když ne, dořešíme v přednášce. Takže, základy LoRa a LoRaWAN. Tak. Super. Tak, proč má cenu vůbec tohle poslouchat? Vysvětlíme si základní právě rozdíl mezi LoRa a LoRaWAN, proč tam to WAN je a proč se to týče nebo netýče. Základní prvky sítě, jednoduchý muster, jak to prostě funguje. Co je pak možná to hlavní, asi nějaké moje zkušenosti, proč LoRa je, respektive není dobrá, což uvidíme. Doufám, že tady pár lidí nesklamu, protože výsledky vás můžou překvapit. Za třetí projdeme si nějaký use case, zase proč to, k čemu je to dobrý a k čemu to třeba i možná není dobrý. A pro ty, kdo by to tady byli úplně náhodou, tak mám takový bonus. Kdo uvidí během mé prezentace 7 jednorožců a jednu velkou duhu, ten získá zlatýho budíšťáka. Takže můžete si cvičit i postřeh. Mimo jiné, to je pro ty, kterým tady ta LoRa nezajímá. Tak, jde na to. LoRa jako taková je vlastně rádio, obyčejný rádio pro Evropu na 868 klasicky. Asie to má jinak, Amerika to má taky jinak, ale nečekám, že by se k tomu někdo dostal třeba v Americe. Ale kdyby jo, tak počítejte s tím, že tam ten signál je trošku jiný. V čem je ale LoRa oproti ostatním rádiovým signálům výjimečná, je, že ovládáme spreading faktor. Což znamená modulaci toho signálu. Klidně si to zvětšte. Těch spreading faktorů mám tady 4, myslím i trošku víc už, dokonce i. Jde o to, že si hraju s tím signálem a postupem má to vliv jednak na přenosovou rychlost, která samozřejmě s delším úsekem se zkracuje, ale postupně zjistíme, že to vlastně není až tak strašný. Tak, co je teda LoRaWAN? LoRa je to taková, je pouze fyzická vrstva. Když si to dáme do síťařiny, tak prostě taky ta první vrstva ISO modelu. Prostě spojuje to akorát bod A, bod B, není to vůbec nic nějak regulovaný, žádný zabezpečení, není tam žádná logika, žádný IP adresy a tak dál. Prostě a jasně vypadá to nějak takhle. Mně se to strašně líbilo, to přirovnání, jak když jsme si jako děcka přidávali kelímek z jogurtu a na provázek a volali jsme si. Tak prostě funguje LoRa.
A právě na všechno to ostatní je tu ta LoRaWAN. LoRaWAN už vypadá trošičku komplikovaněji. Jak vidíme, jsou tady nějaké endnody nebo koncové zařízení, gateway, network server, aplikační server a už právě vyspává veselá logika, veškerá logika. To znamená, všichni říkají, že je to o Lore a ve skutečnosti je to LoRaWAN. Tak, když si to projdeme úplně postupně. Koncová zařízení. Jsou to všechny ty inteligentní čidla, ovladače, detektory a tak dále, různě, co koho napadne. Docela bych se pozastavil tady nad tím prvním, což tady, když to uvidíte, tak je to pet tracking, což zrovna, já bych spíš řekl, že právě asi možná i ne, protože se to týká převážně statických prvků. Ten tracking je sice možný a dělá se to pomocí triangulace a nějakých odezev od gateway, ale je to s přesností na 50 metrů, což se hodí třeba při stopování lodních kontejnerů, ale psa bych podle toho asi to jako nehledal. Tak, ty základní koncová zařízení jsou tři třídy, A, B a Cčko. Co se týče toho Ačka, tam máme opakovaně odesílá data a dá se nastavit pouze lokálně, což znamená, já si vezmu to čidlo, píchnu si ho přes nějaký USBčko ke komplu, nastavím ho, odejmu ho, nastavím a prostě jede. Jsou to všechny takové ty teploměry, vodoměry, detektory kouře a tak dále a tak dále. Co je docela dobrý, že to samozřejmě funguje na baterky, takže neřešíte žádnou elektriku. Tak, ale co je, by tam mohlo být, co by mohl být docela problém, je výdrž baterie. Ta výdrž baterie, k tomu se pak dostanu ještě dál, ale ta výdrž strašně, ale strašně závisí na četnosti toho odečtu. Jako příklad, tak, když se proklikneme, tak můžete se dočíst, že ta baterka vydrží 2 roky, ale zase 2 roky, když si posílám jednu hodnotu za 24 hodin. To jsem měl já v kanceláři u nás 1x5 minut, vydrželo to 3 měsíce a pak to kleklo. Takže kdyby někdo to chtěl používat, tak počítat s tímhle. Co se týká třídy B, tam opakovaně odesílá data a četnost se dá nastavit i vzdáleně pomocí nějakého payloadu. Tam je možná problém v tom, že ty Bčka ještě nejsou úplně aktuální a je to v nějaký rámci teorie. Vlastně já jsem Bčko si ani neviděl. Takže možná musím si ještě nějaký ten rok počkat. Tak a Cčková, tam je, ta už je se o něčem jiným, to je nepřetržitý čidlo a nepřetržitý provoz a vlastně odesílá a zároveň i přijímá data, což se nám hodí u všech možných ovládačů, to znamená, můžu tím regulovat nebo řídit chytré osvětlení a tohle zase v tom, nebo u toho je fakt důležitý, že to čidlo musí být pod neustálým napájením. Je, ale zase například toho veřejného osvětlení, tam myslím, že to napájení je jasný. Tak, to by byly ty tři třídy. Jinak už ke všemu globálně ještě. Každé zařízení má svoji adresu, zkrátka je Dev Airways, klasický device, má 64 bitů a co je základ, tak je globálně unikátní. Jakýkoliv čidlo, co si koupíte nebo vyrobíte, tak prostě musí mít unikátní adresu nejen v rámci vaší sítě, ale celosvětové. Cena. Co se týče tady toho koncového zařízení, tak je samozřejmě různá odle toho, co chcete, ale připravte se na to, že to budou jednotky tisíc. Je to poměrně docela drahý. Tak, co se týče gateway.
jak už název napovídá, je to přenesení dat mezi lorou a internetem. Vesměs tady se taky nekoná žádný útok a velmi hloupě řečeno je to prostě hloupý zařízení, je to jenom posílátko. Pouze spojení čidla a serveru, není tam absolutně žádná kontrola. To si reguluje až server. Je tam, potřebujete neustále připojení na elektřinu a potřebujete samozřejmě neustále připojení na internet. Takže tam je pak dávat bacha, ono, když to máte třeba na sloupu, tak ten internet tam musíte dotáhnout. Samozřejmě můžete použít i ten mobilní internet. Tak, co se týče Sanity Gateway, máme tu dvě verze. Když si to chcete nějak po domácku zvastlit, počítejte 5 až 8 tisíc, klasický píčko a IMST. Je ta deska, která umí pracovat s tou lorou. Tady tu dvojici koupíte za těch 5 tisíc, ale kdybyste to někdo chtěl doma dělat, tak nezapomeňte na to, musí to mít nějakou anténu, nějakou rozumnou, musí to mít nějaký obal a teda jsme najednou na těch 8. Co vás ale možná šokuje ještě víc, jsou komerční výrobky. 5 až 40 tisíc. A za 5 tisíc najdete něco, ale já tak jako skromně říkám, doma si to používejte, ale zapomeňte na to, že by to byl nějaký komerční provoz. A 40 tisíc jsou gateway v rámci tady třeba Evropské unie. Z Číny, co jsme vozili Megadway, tak tam stála 15 tisíc, dejme tomu. Teď si úplně nejsou jisté, jestli daní nebo bez daně, ale 15-20 tisíc. Takže je to docela nákladný. Tak, network server. Network server, tam už je větší spenda, to je základní mozek celé sítě, je tam ta veškerá kontrola sítě. Kontrola se dělá na několika úrovních. Jednak máte Network Session Key, což je klíč k serveru a pro všechny ty koncové zařízení je stejný. Píší se to akorát v rámci sítí. Pak tam máme aplikační klíč. Tak, super. Aplikační klíč je pouze pro danou aplikaci. To znamená, na jednom serveru můžu mít víc skupin. Můžu mít skupinu pro osvětlení, pro teploměry, pro elektroměry a tak dál, a tak dál. A poslední samozřejmě kontroluje i to adresu, což znamená, že tam taky musíte nastavit, jaký to zařízení pustíte a nepustíte. Tak, všechny zajímá samozřejmě cena toho network serveru. A ta je, podržte se, napsal jsem celý nula až nekonečno. Pointa je v tom, najdete open source, třeba Things of Network, jsou opravdu zdarma, vy si tam můžete dát svůj vlastní gateway a jednak, protože je to open source, ti, kdo už tam souhlas zalogovaní, tak můžete použít i jejich gateway a obráceně. To je ale sranda u těch komerčních serverů, tak ty jsou většinou nastavený na pay as grow, to znamená, platíte za jednotlivou gateway, za jednotlivý čidlo. Což zrovna u toho čidla je docela zběsilost, protože jak se dozvíme dál, dostaneme, když byste se dostali třeba v rámci nějakých 100 čidel, 200 čidel, 300 čidel, tak tam už ty poplatky jsou prostě docela dostupné. Tak, to znamená nechutně drahý. Tak, další věc je aplikační server. Tady to bude docela jednoduchý. Aplikační server už nedělá žádnou logiku, je to jenom o tom, že vlastně vizualizujete naměřený data, to znamená dáváte je do tabule, do grafů,
do všeckého můžete dělat exporty různý do PDF a k tomu mám jednu úsměvnou aplikaci, informaci. Je to úplně, ale úplně celá na vás. Jsou nějaké komerční možnosti, ale vesměs, s čím jsem se setkal, stejně si to musíte naprogramovat sami právě v rámci toho, co chcete. Tak, to by bylo k nějaký teorii. O co bych se tady s váma chtěl podělit, jsou nějaké moje přijímaté zkušenosti. To znamená obecně LoRa, respektive LoRaWAN. Je to dobrý na jednoduché čítače a ovladače. To znamená, ano, můžeme měřit teplotu, můžeme měřit vodoměr, můžeme sepnout nějakou zásuvku, ale vždycky je to akorát o tom, že si tam prostě posíláme jedno, dvě čísla. Nic víc, nic míň. Rozhodně si na tom nepustíte Full HD video. Tak, je to síť typu hvězda, což se někdy hodí, někdy ne, záleží na situaci. Já to mám rád, má to výhodu oproti třeba mesh sítím, když jsme u toho veřejného osvětlení, který je třeba v jedné lajně, tak když vám vypadne ten prvek, který je zrovna uprostřed, tak prostě ten zbytek už se ani nepropingnete. Tady je to ošetřený tím, že všechno vlastně komunikuje s tou gateway. Teoreticky tady není problém s tou konektivitou, ale mám tam ještě nějaký sladíček, jak je to s dosahem. A u zařízení typu A je ten dlouhý bateriový provoz. Kde jsou ale nějaký ale, jak jsem říkal už, ale zdůrazňuju to hodněkrát a ještě to i řeknu, je to prostě drahý. Investice několik desítek tisíc a několik desítek tisíc si myslím, že s tím uděláte tak jako jednu gateway a pár čidel. To znamená, vyplatí se to až od velkého množství zařízení. Tady bych chtěl apelovat, pokud si to někdo chce zkusit, není problém, ale pokud s tím chcete ovládat jedno čidlo, tak možná můžete přemýšlet i o jiným řešení. Co mám strašně rád, je reklamní reportáky versus realita, protože jak už jsem několikrát viděl, papír snese všechno. Co se týče těch endnodů, teoreticky, baterie 2 roky na 2 tuškové baterky, dozvíte se to všude. Prakticky záleží samozřejmě na četnosti. Tady mám závorce, všichni si můžeme odpovědět, co udělá s bateriemi mráz. Respektive musíme na to myslet, protože přijde tuhá zima, baterky jsou v háji. Co se týče nějaký gateway, tak zase na letáku se dozvíte dosah 45 km. Dosah 45 km je teoreticky možný, ba naopak Slováci udělali dokonce i nějaký testy, že odeslali signál ze Slovenska až do Kaliningradu. Pointa je v tom, že to měli na meteorologickém balóně. Reálně, pokud budete stavit nějakou gateway a dostanete se na těch 10 kilometrů, tak budete rádi. Co obrovský u LoRy nesnášíme, jsou kopce. Pokud máte kopec, je to super, ale já když jsem to měl třeba testoval, dali jsme to někde do údolí, vjel jsem trošičku za kopec a na kilometr prostě tam ten signál nebyl. To znamená, myslete na to, že potřebujete velký stožár, velký kopec. Tak, poslední věc na tom network serveru, o tom jsem taky mluvil spíš jenom pro nějaké ujasnění. Komerční, všechno je nachystaný, ale drahý.
A tohle berte vlastně i trošku s nadsázkou, protože ne všechno je nachystané, oni na to mají nějaký super návody a tak, ale není to o tom, že lusknou, je to hotový. Co se týče toho open source, tak je samozřejmě zdarma, ale máte tam hodně práce při spuštění a tím hodně, myslím, opravdu hodně. Jsou to měsíce, když se tím zabýváte třeba doma po práci a nemáte to na full time, tak to není o tom, že to třeba za lehku rozjedete. Další, co tu mám, tak zase můj jeden z oblíbených citátů, peníze jsou až na prvním místě. Komerční využití je prostě drahý. Lora se podle mě hodí na hodně velký projekty, říkám, plus 100 čidel. Je to moje úvaha, ale vzhledem k tomu, že gateway stojí, jak jsme si řekli, těch 15 000, dejme tomu, tak kdybych chtěl někomu prodat jedno čidlo, jeden gateway, tak úplně ne. Domácí použití, pokud by tu byl nějaký bastýř, tak existují prototypovací hardware open source. Tu gateway si postavíte na píčku, na Arduino si rozběhnete vlastně cokoliv, ať už ovladač nebo čítač a prostě vám to pojede. Ale zase je to časově náročný. A když říkám hodně náročný, tak tím myslím opravdu. Kolega si na to udělal i diplomovou práci. On to teda měl na celou Loru One, ale zase je to o tom, že to nerozběhnete během 2 nebo 3 dní. A ty komerční taky nejsou jenom na 3 kliknutí. Tak, právě Lora versus alternativy. Tady bych nechtěl, aby to nějak znělo tak, že jsem proti Loře, jenom aby se někomu nestalo, že prostě si řekne, Lora je super a nic jiného neexistuje a pojemné to je to na tom. To znamená, Lora není jediná rádiová technologie. Jak už tady vidím v tom veřejném chatu, je tady srovnání Lora nebo Sigfox. Dostanu se k tomu, možná. Je to o tom, že je různě alternativ a prostě, co vám tohle poradí, je strejda Google. Googlete a podívejte se, jestli je to pro vás dobrý nebo ne. Čeho se třeba i u Lory bojím a co by teoreticky mohlo zavřít, zhodit všechny tady ty rádia, je 5G. 5G, to pokud se rozjede, bude to všude, bude to rychlý, a záleží vlastně jenom na operátorech, jak moc to bude drahý. Což doufáme, že se z toho ti marketiáci úplně nezblázní a bude to i použitelný, ale tady máme nějaký důkaz, že 5G je bezpečné. Je to o tom, že kdybychom byli na flatlandu, tak ten signál ničí naše mozky, ale když jsme na kulatý, tak 5G se nám vyhne. A pro aktuální věc opravdu 5G neroznáší koronavirus. Tak, blížím se pomaličku do závěru. Jujda. Tak, LoRa, respektive LoRaWAN je funkční, je super, ale je prostě drahá. Nespoléhejte se na ty reklamní letáky, zase my, když jsme s tím začínali, tak jsme si opravdu mysleli, že dáme jednu gateway do Brna a podle toho pomalu pojedem po celý Moravě. Tak takhle to fakt není. Realita je jiná než laboratoř, to není jenom u Lory, to je vlastně asi u všeho. A moje oblíbený, že pak jsme se všechno. Opravdu zvažte, jestli je ta Lora pro vás. Já to úplně nechci odrazovat vás od té Lory, ale my vlastně taky úplně nejdřív jako hledáme, co půjde, co nepůjde.
Měli jsme nějaký odečty elektroměrů, měli jsme nějaký vodeodečty. Abych byl upřímný, z toho se sešlo. Jednak vodoodečty jsou strašný v tom, že každý má ten vodoměr prostě ideálně někde ve sklepě, což, jak jsem říkal, je to problém z hlediska konektivity. V čem je to super, je třeba to veřejné osvětlení. Tam je to na stožáru, všechno jde vidět a všechno je super. Takže to by bylo skoro všechno. Doufám, že jste posledovali a všichni jste našli 7 jednorožců a jednu velkou duhu. A tím pádem vám tak nějak děkuji a tady mám posílám zlatýho blížďáka. Tak, to by bylo všechno. Já děkuji Tomáši, ty jsi byl strašně rychlej. Ve skutečnosti pro tu přednášku je 3/4 hodiny. Takže teď tady budeš muset 15 minut čelit dotazům, které se určitě v chatu budou objevovat. A už se tam něco objevuje. Jo, já jenom pokud něco posílá Ondra Langer, tak je to určitě troll, ale byl tam první dotaz srovnání Lora versus Sigfox. Těžko se mi na to... Těžko to budu hodnotit, protože jsem nepoužil Sigfox. Ale podle mě je to... Ne, takhle. Hlavní princip Sigfoxu je, že byl komerční. My jsme šli poprvé do Lory z toho titulu, že si tu síť postavíme sami. Protože jsme se báli toho, že Sigfox byl, myslím, u T-Mobile a bylo to o tom, že jsme si řekli, OK, tak T-Mobile tady po nás bude chtít, já nevím, 10 korun za jedno čidlo a za 5 let se zblázní a řekne, že chce 100 korun za jedno čidlo. A tomuhle jsme se chtěli vyhnout. A pak jsme zjistili, že ta Lora je taky drahá. Takže v tom je ten rozdíl, že Sigfox vlastně myslím T-Mobile, tak mě to opravte, ale myslím, že ano. A Loru si můžete postavit sami, jinak to jsou technologie srovnatelné a moc v tom rozdíl nevidím. Tak. To nejvíc Lora prodražuje. No, já si myslím, že to, že není tak používaná. Vemte si, internet byl kdysi taky drahý a neuměl skoro nic, ale tím, jak ho teď používají strašně moc lidí, tak prostě, když to používá víc lidí, jde do toho víc firem, je to levnější. Jo, Loru tady používají nějakým způsobem český radiokomunikace, nějakým způsobem tam je taky sranda, když se dozvíte v reálu, co umí a co neumí, ale to já nechci pozorovat. Je to, jak myslím, jak ten dotaz ztratil. Já myslím, že je to o tom, že ta Lora vymyslet to bylo prostě strašně drahý. A teď to tu prostě je. A ty firmy, které to už jako nějakým způsobem, tak jsou ten vývoj prostě zpátky. Asi tak. Tak mám signál jedna čárka, to je vše. Mám si to sledování kola, to je taky boj. Jo, no, ten tracking je tam prostě špatný. Co jsme se bavili na LoRa konferenci, tak ten tracking je jenom o tom, že prostě máte tam to zařízení typu A na tu baterku, který vysílá signál a teď právě na tom netboxeru zjistíte, že gateway číslo 1 ho detekovala za 15 sekund, tak gateway číslo 2 za 20, tak gateway číslo 3 za 40 a podle toho nějak ten okruh zhruba, kde by to mohlo být, ale říkám, trackovat lodní kontejner je super, ale kolo v Praze bych nechtěl hledat. Tak, jejda, mané, vy jste na mě nějaký moc rychlý. Je tam něco, co je super? Tak, jo, Jarek Edison. Když budu chtít třeba odečítat svůj vodoměr, tak mi stačí najít ten modul. A nebo gateway jiný hardware. No, takhle. Ta
Tam je otázka, zeptal bych se, jestli je to jenom váš, jako jeden vodoměr. A jestli ho máte doma. Pokud jo, tak jak jsem měl tady půlhodinovou přednášku o loře, tak se na tu loru prostě vykašlete a jestli tam máte vepřinu, tak si z eBay kupte něco na vepřinu a vyčítáte. Rozhodně kvůli jednomu vodoměru nemá cenu stavět loru. A kdyby to byl problém, tak prostě simku. Jo, on už bude s lorou. No, tak hodně štěstí. tak. Když běží vše o tom, že A to moc, kde se ruší různý dálkový ovládání. Jo, rušení sítě. Jasně, rušení sítí je taky nějakým způsobem monitor nebo hlídaný a není to ani o loře, ale spíš o celkovým rádiovým provozu, takže dělají to ty radiokomunikace. A samozřejmě, pokud napálíte tu anténu nějakým šíleným zběsilým signálem, tak samozřejmě bude slyšet ta vaše lora a zbytek ne. Ale nedělejte to, protože na vás přijdou a bude zlé. Nějaký pokusy už tady byly, ale já vám samozřejmě na tohle připnu, že v žádném případě neskoušejte to. Pokud si takhle komerční výrobky tohle ani dokonce neumí, pokud si něco budete skládat doma, tak z nějakých prototypů ty čidla stejně už nějakým způsobem jsou na něco nastavený, samozřejmě vy to můžete přinastavit, ale prostě ne. Vidím tady jeden dotaz, který ujíždí pomalu nahoru a nahoru, který si myslím, že bylo zajímavé odpovědět na záznam. Jak je to vlastně u Lory se zabezpečením? Je samotný provoz by default nějak šifrován, nebo může dekorovat všechny trafik do toho s SDRkem za pár stovek? Výborný dotaz, který řešil kolega, který ho jsem prosil, aby šel sem místo mě přednášet a pak se na to vykašlal. Co se týče šifrování, myslím, že to defaultně ani tak šifrovaný nebylo. Ale vedly se o tom docela dost velký diskuse právě kvůli tomu odposlechu. Je to... No, omlouvám se. Úplně nevím, tohle řešil kolega, to zabezpečení. A vím, že se to řešilo nejenom třeba u nás, ale i v rámci nějaký tý LoRa konference, kde tam to bylo hodně omílaný téma. A mě vyvíjí. Asi tak bych se uvažil. To uznám třeba. Když tedy chci propojit videora zařízení, budou stejný kávy. Nebo je to třeba vysílač a přijímač. Tak, počkat, teď myslíte, když v rámci Lory nebo Lory One? To znamená, chcete tam i tu gateway, anebo chcete pouze tu fyzickou vrstvu? Tak tohle, myslím, uměl jenom jeden čip přijímal i vysílal. Ale v reálu my jsme si to zkusili, otestovali, zamávali jsme na sebe, že je to super, že nám to jede. A pak jsme na to nenašli žádný use case. Protože teďka to je natáhnout dát. Když koukám na AliExpress, EPS 32, jasně, $20, koncový čip $5. Hulala.
No, Jirko Liško, Nanesl bych to na Wi-Fi, asi. Zkusil bych to. To je pro mě novinka. A tohle se mi líbí, tohle bych zkusil. Jo. Možná teda jenom pro ty, co pak ze záznamu neuvidí ten chat, Aha, tak Petr sorry. sněl, když běžně koukám na AliExpress ESP32 s LoRa modulem asi 20 dolarů a koncový čip RA01 5 dolarů. Čili pokud bych dal ESP32, to navěsil na Wi-Fi a dál už to používá klasicky a pak měl na RA01 čidle, řekněme na soláry, je to správná úvaha a šlo by to, nebo něco nechápu? Takže Tomáš říká, že by to asi šlo. Jo, minimálně jsem to zkusil a je to dobře. Jak funguje přidělení unikátní adresy vypálené v čipu od výrobce? Ano, přesně takhle funguje přidělení unikátní adresy. Existuje nějaká jiná možná a cenově dostupná alternativa MST pro přenos senzorových dat na vzdálenost 5 km? Tak, už jsme tady jednou řešili Sigfox. To asi nechám na vás, nebo netuším, jaký mají ceny, jakože vůbec netuším. A nebo Simka. No. No, 5 km, ta Simka je zase až moc. Tam jde o to udělat si tabulku, co je levnější, co je dražší. Zase záleží asi od toho, kolik těch senzorových dat nebo kolik těch počítačů. Kolik těch endnodů tam mám, pokud je to jedno zařízení a potřebuju přenést na 5 km, tak se vší úctou bych tam dal simku a mám to vyřešený. A nemusím nic vymýšlet, zase pokud tu bastýř, tak jo, tak Lora je možná, ale na jedno zařízení je určitě lepší simka, si myslím já skromně. Tak, našel LoRa Gateway, postavenou APS. Jo, jasně. Moment, já si to rozkliknu. Jo. Mám to rozkliknutý, tu levnou gateway. Jo. Nemůžu najít cenu. Ale zase tohle. Na doma super. Jo. Pokud bych chtěl si Loru z nějakého důvodu rozběhnout po baráku a po zahradě, tak věřím, že tohle s nějakou super anténou bude bohatě stačit. Pak jde ale zase o to, musím si nastavit ten network server, nějak to dále ještě zmanagovat, ale tady ty prototypové destičky na doma úplně super. Pokud s tím chcete dělat nějaký komerční řešení, bál bych se toho. To je stejný jako komerční versus prototypový hardware. Víme, že prostě na Arduino nebo na Píčku, prostě, že je to letný a že to jede. A problém samozřejmě je, že to píčko má v sobě nějaký SDčko a nevím, jestli to SDčko mi klekne za 20 dní nebo 20 let. Tak, ještě něco. Dobrá, to znamená napiju. Wi-Fi směru anténa. Na sektor, pokud je trochu viditelnost. No, Wi-Fi směrová anténa. No, a pokud je viditelnost, je to o té viditelnosti. Pokud je to z kopce do údolí, možná by se tam šla protáhnout. Ale
musel bych tam být. Tak, je tam ještě něco? Já nevidím. Ale myslím, že asi dobrý. Kde je tiskárna ve vývoji. Ještě se tady objevil jeden dotaz, kolik kanálů je dostupných pro Lora? Já, co si pamatuju, tam bylo, myslím, až 8 kanálů, které šly dokonce používat současně. Ale tohle je informace stará 2 roky. Ale myslím, že tam bylo 8 kanálů. Tak já myslím, že asi všechno. Ne, ještě tak, dobře, ještě Martin. Radiomatéři mi ukazovali nějaké datové majáky. Jo, takže radio majáky a jestli to mohla nebo nemusela být Vora. Jak... Přímě nevím. Jak jsem říkal na začátku, na tom rádiu je ta Lora, je ten Sifox, je nějaký zvíčko. Je tam toho víc, to znamená, bohužel netuším, ideálně se zeptat. Jo, jak správně píše Adam, ty kanály, liší se to i v rámci regionu. Tak máme skoro 3/4. Tak já vám asi děkuju. Michalovi taky, myslím, že mě do toho uvrtal. Já myslím, že Tomášovi velký potlesk za těch asi skoro 15 minut dotazů. Asi se ho nemůže poslechnout, ale doufám, že všichni tleskáte. Pokračovat tady budem. Tomáš to slyší. A pokračovat budem za 15 minut s Martinem Kohářem a s roboty. A ještě jednou díky Tomášovi. Tak, děkuji taky. Ahoj.